nevíme kudy, kam, tak sme ochotní poprosiť. Tak ako tento chromý žebrák. A víš, Petr a Jan sa na nej upřeně podívali a řekli mu: zlato, ani peníze nemám, ale chci ti něco dát. Upřeně se na něho podívali a když viděli víru v jeho oči, řekli: vstáň a chod. A on se postavil a šel. A víš, možná ty a já máme nohy, máme ruce, nemusíme sedět někde u chrámu, ale můžeme normálně chodit, stát a chodit, ale prosíme, protože už to nezvládáme. A víš, ten, kdo má aspoň trošku víry, tak ten dneska může chodit, může žít, ale potřebuješ na to Krista. A proto jsme tu dneska na tomto místě. Aby si dostal Krista. Aby si dostal Ježíše. Protože něco se stalo před 2000 rokama. Že vlastně za viny lidí, za ten hřích, ve kterém se žilo možno 4000 roků před Kristem, někdo musel přijít a zaplatit za ten hřích. Protože Bůh nechtěl a nechce, aby někdo šel do pekla, aby nikdo z jeho stvoření nemuseli podstoupit peklo. A proto poslal, nebo vzal naše viny sám Pán Ježíš Kristus. Sestoupil z nebe a narodil se jako dítě, proto aby žil jako lidé. Proto, aby mohl poznat, jak žijou lidé. A víš, když dovršil 33 let, už mohl říct, už vím, jak žijou lidé. A víš, počas 33 roku nezřešil. Byl to čistý beránek, bez jediný skvrny. A všechno to udělal proto, aby zaplatil za naše hříchy. Za to, jak jsme žili všichni ve starém životě, jak jsme pili, nadávali, jak jsme podváděli svoje manželky a manžele, za to, jak jsme nenáviděli lidi okolo sebe, za to, jak jsme dělali podvody, za to všechno on zaplatil, proto aby my jsme mohli do nebe. Ale do nebe je jenom jedna cesta. A to se dělá tak, že přijmeš Ježíše Krista. Že ho vyznáš svým pánem a spasitelem. Že olituješ to, co jsi možná učinil do dnešního dne. A že se rozhodneš, že už zítra takový nebudeš. Že ho budeš následovat. Prosím, kdo by chtěl přijmout Pána Ježíše Krista? Kdo ještě nikdy nepřijmul Pána? Je tu někdo? Vy tam vzadu, u toho auta, chcete přijmout Pána Ježíše? Prosím, je to jedno z nejdůležitějších rozhodnutí v životě. Prosím, uděláme to teda takto. Já vím, že někdy je to takové, že člověk se stydí. Prosím, budu říkat takovou modlitbu. A jestli chceš ve svém srdci, tak to jenom opakuj. Věř, nikdo se na tebe nebude dívat. Ani nikdo se ti nebude smát. Protože my se budeme radovat a ne se někomu smát. My jsme šťastní, když lidé přijímají Pána. Pokud chceš, prosím, ať teď kdokoliv opakuj po mně. Pane Ježíši, já se rozhoduji dnes,
pro život s tebou. Děkuji ti, že jsi zaplatil za mé viny. A já kvůli tomu, že jsem byl hříšný, že jsem hřešil, nemusím do pekla. Pane, je mi líto všeho, co jsem učinil až do dnešního dne. Odpusť mi všechny moje hříchy. Chci tě ode dneška následovat až po zbytek mého života a na věky věku. Prosím, dej mi svého svatého ducha, abych měl vedení, jaké ty chceš. Děkuji ti za tvoji záchranu. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Já věřím, že aspoň víš, co v duchu nebo v sobě si opakoval. A věřím, že vůbec to nebylo nějak marný. Věřím, že vůbec to nějak nebylo zbytečný, že tu jsme. Ale pamatuj, my chodíme tam, kde Pán nás posílá. A možná už nepošle nás sem. Proto ber na vědomí, že každou neděli je sbor tady v České Lipě. Na Špičáku je to ulice Dlouhá, bývalá školka. Od 3 hodin. Pokud přijdeš, budeme jenom šťastní. Pokud přijdeš, rádi tě uvidíme. Jestli bychom ještě tak mohli dát jednu chválu. Dužíme ťa poznať, do
za nás. Oh.